Galerie Hrádek se nachází v bývalém barokním špícharu z 18. století, který je součástí zámeckého areálu Hrádku u Sušice. Nachází se zde zámecká herna, která je inspirovaná osobnostmi, které žily na zámku v polovině 19. století. Ráda bych vás pozvala, pojďte dál. Každý rok připravujeme novou výstavu hraček. Letos jsme připravili výstavu krojových panenek, kterou máme půjčenou s Kubou Panenky Čera. V této části expozice se nachází takový, řekněme, alá zámek. Je zde vytvořená zámecká komnata, jídelna a trůnní sál. Děti si zde mohou vyzkoušet kostýmy, které jsou našité podle doby Biedermeier, prostřít si stolovat, udělat si hostinu a potom na závěr si zahrát na krále nebo na královny. Je zde i prostor takzvané zahrady, je tady houpačka, fontána a odpočinkový prostor, který slouží převážně rodičům. Jsou našité podle takzvané doby Biedermeier. Děvčata, ale i chlapci si zde mohou vyzkoušet, co to vlastně znamenalo nosit krinolínu, že to opravdu nebyla nějak zvlášť lehká věc. Šaty jsou tedy našité podle typické módy té doby, jsou to květiny, volány, pod to ještě patří spodničky a potom takzvané kukaňovité čepce. Pro chlapce jsou zde cylindry, a také zde máme pár kostýmků pro ně našité v různých velikostech, aby na každého vyšlo. Měli jsme zde také ale maminky, co si chtěly šaty ozkoušet, tak se nedalo nic dělat a museli jsme našít i dvě dámské šaty. Zde si návštěvníci mohou ozkoušet psát tuží a pérem, takzvané kurentní písmo, což je písmo 19. století. Nejčastější vzkaz, který znám zde nechávají, je: byl jsem zde, Fantomas.
druhé části zámecké herny se nachází takový vzdělávací koutek. Je zde ukázka písma 19. století, hierarchie šlechtických titulů. Děti si zde mohou hrát se zámkem, s hradem, s loutkovým divadlem. Je zde i koutek pro chlapce, kde jsme se inspirovali dobou napoleonskou. Jsou zde našité kostýmy vojenské. A 19. století byla i doba romantismu, takže chlapci si mohou hrát i na rytíře. V poslední části zámecké galerie se nachází dětská naučná herna Františka Pravdy, která je opět inspirovaná osobností hradeckého zámku. František Pravda byl vychovatelem postiženého synka Otakara a aby ho naučil nějak vzdělávat a rozvíjel jeho dovednosti, tak spolu sbírali byliny po okolí, měli různý řemeslný dílny, vyráběli spolu třeba knihy a další řemeslné výrobky a ty potom prodávali kupeckém krámku, tak, aby se postižený synek naučil počítat. V současnosti i děti si takto zde mohou pohrát, prodávat zboží a pomocí penízku z 19. století zboží nakupovat. Zde máme model zámku, ale kousíček tady odsaď se nachází zámek Opravdový, kde se můžete ubytovat a vyzkoušet si život na zámku. Máme zde romantický hotel, který nabízí 4 styly ubytování. Každý si může vybrat dle své chuti a zažít si zámek opravdu se vším všudy. Obec Hrádek u Sušice leží v předhůří Šumavy 4 km od města Sušice. První zmínka o obci je ze 14. století, kdy zde již stála tvrz. V 16. století byla připojena k panství Velhartice, posléze jej získali Račinové z Račína, za nichž byla tvrz upravována a posléze po roce 1590 přestavěna na renesanční zámek. Račinové z Račína Hrádek drželi až do 17. století, pak panství několikrát změnilo majitele. Až v roce 1731 Jan Ferdinand Desfours zahájil přestavbu hrádeckého zámku a to tak, že před starým renesančním zámkem nechal vystavět nový barokní zámek. V průčelí je vstup do zámku, nad balkonem je ve štítu velký erb Desfoursů. Nová část zámku sloužila jako venkovské sídlo, stará pak pro výkon správy panství. V okolí zámku je malá zahrada s kaplí a besídkovým rondelem v nároží hradby. Ta
Tak nashledanou v Hrádku u Sušice nebo na jiném místě soutěže Kompas.